Prosím vás, lidi, udělejte něco pro lidi, nechte je v noci spát. Hele, Jiránek. Omyl, příteli, žádný Jiránek, já jsem od Jiránka. No jo, ale jak to, že mluvíte, kreslený pane od Jiránka? No, z pouhé nutnosti. Kreslený člověk se jinak nedovolá. Probudil mě váš Rámus a tak protestuju. Důrazně protestuju. Protestuju no, proti Rámusu. Příteli, ale to nebyl Rámus. To byla hudba. Cože říkáte hudba? Prosím vás, jděte. Nevidím žádné hudební nástroje. Pouze trombóny a jen trombóny. Jděte si pryč. Chcete nás ale patrně urazit, protože trombón je královský nástroj a když je jich 8, tak to je rajská hudba. A kromě toho je to unikát. Jaký pak unikát? To už tu bylo a špatně to dopadlo, víte? Podívejte se. No jen se podívejte tamhle, tamhle nahoru. Chtěl bych mít kapelu ze samých pozorů. Já bych s tou kapelou přišel k vám před dům.
tam by ta kapela křížilou zadula. A ty si věděla, že už je sedm. Jak pak se zachová právě a Strávcová, až ti ta kapela zahraje trará, trará. Nebude jináče, dají se do pláče, když ti ta Strávcová bývala mladá, mladá. Tak, tady jste to viděli. Kde pak trombony? To není hudba, to je dynamit. Zase omyl, kreslený příteli. Trombony v našich rukou, to je cit a něha. No. Posaďte se a poslouchejte. Pst, pst, pst. Tak se ukažte. Vidíte ho, pakže budíme lidi. Nespím, sním a přemýšlím. Kde jste se tu vlastně vzali? Zkoušíme na vernisáž. V noci je tu klid a... Byl tu klid. Byl tu klid, než jste přišli. A vernisáž, nebuďte k smíchu. A tu muziku si dejte za rámeček. Thank you.
Výborně, chlapci, bez kiksu, nádhera. A nemuseli jste mě brát tak doslova. Tihle dva do rámečku určitě nepatřili, tihle dva ne. No, my jsme chtěli vyhovět. No, zkrátka tam nepatřili, jakože jsem kreslenej. Kreslenej, nekreslenej, ale hlavně upovídanej. Hudba, jedem! Umí. To je hezký, že jo? Jo, ten je hluboko vité. Jo, klavír to bylo vždycky moje. Už přesahuje všechny meze. Nejdřív rámus a teď takové hrubé násilí. Já nejsem na ty vaše srandičky zvědavý. Na legraci musí být člověk odborník. Dobrý večer. Jsem tady dobře na výstavě. No, sláva. Já Ovlku a odborník za dveřmi. Vítám vás. Přímo od Jiránka, že? Když to říkáte vy, já jsem ještě celý praštěný. A co tak sám? Kde máte kamarády králíky? Slepice, medvědy. Jiránek se totiž dosud nedostavil, tak jsem opuštěn jako kůl v plotě. A vy potřebujete spřízněnou bytost. Ale to se dá snadno zařídit. Opravdu. Prosím vás, a... Jej, co to tam budete dělat? Tam nesmíte malovat. No jo... Jej, podívejte, co to bude, až to bude. No jo, to se mi, je opravdu ženská a pěkná. Děkuji vám, mistře. No prosím. Jo,
Tady seš, nazdar, vyčítal. Zdravím tě, vítám tě, někde se posaď a hlavně se nevrť, jo? Připrav si tušku, bude se kreslit. No, nechte to, nepřihánějte to. Tleskáte, tleskáte a práce stojí, že? No tak. Mluška je máme hotovo. Hotovo, hotovo. Vaše práce ze šuplíku mě nezajímají. Dost řečí a dejte se do díla.
Rychle si to pozbírejte, mladíku, rychle dělejte. Pozor! Jej, to mě zatrnulo, to by bylo škody. No tak do práce. Inspiraci dodá kapela a téma, no jak už jsem řekl, trombón. Sláva. Ahoj, to je dost. Ten tvůj paňák nás tady honí jak nadmící kozy. Co tady vyvádíte, člověče? Slyším na vás samý stížnosti. Ale to jsou pomluvy, prosím, samé pomluvy. Znáte mě, já nic, já muzikant. No, když nic, tak muzikant. Copak? Ale ne, ale to snad ani neunesu. To jsem si nezasloužil. Thank you.
jak se vám s námi hrálo, kreslený kolego? My vám děkujeme za hezké obrázky. A my vám děkujeme za pěknou muziku. Vám děkujeme za trpělivost. Sešli jsme se konec konců tady kvůli vám. A jestli máte jenom trochu dobrou náladu, tak ať vám hodně dlouho vydrží.